Já mierím teraz do posilky, idem pešo, aby som si zlepšil svoje obehové schopnosti a môžeme to brať aj ako malú rozcvičku pred posilkou, takže radšej si vyberiem cestu pešo do posilky, ako by som mal ísť tramvajou alebo taxíkom, pretože je to pre mňa zdravšie. Takže som tu s trénerom Lukášom Vojtilom z Fitka Fitness Victory. A ten nám povie jednu vetu o tom, že prečo je dobré cvičiť, prečo je dobré chodiť do posilovne. Protože pravidelné cvičení v posilovne zvyšuje vaši fyzickou zdatnosť. Super. Já stejně jako Péťa jdu teď do fitka, mám tam trénink s trenérem a jelikož je venku nádherně a krásně svítí sluníčko, tak se půjdu určitě potom někam projít nebo něco podniknu venku, protože tě to nabije skvělou energii a je to prostě super. Kouříte a víte, že v tabákovém kouře bylo odhaleno přes 60 látek s karcinogenními účinky a přispívají k dalším nemocem? Myslíte, že se nejlepší se na to vykašlat? Pro tebe znamená zdravý životní styl? Pro mě zdravý životní styl z velké části tvoří pohybová aktivita. Nejčastěji teda chodím běhat, většinou někam do přírody a potom chodím často cvičit, tak dvakrát až třikrát týdně do posilovny a sem tam si zajdu i na qigong, což je čínské energetické cvičení. Je to super na vyčištění hlavy, úplně se u toho člověk uklidní. Co tě motivuje? Motivuje mě několik věcí. Určitě na prvním místě je to, že mě to hodně baví. Je to můj velký koníček. Často chodím i na různé závody v běhání, takže mě motivuje to, abych měla lepší výsledky. Tak to, dámy a pánové, vypadá vyvážená strava. Proteiny, sacharidy, zelenina, třeba coconut water a důležitý je pitný režim stejně. Bon appétit. Pretty girls around me and they're waking up the rock. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Tak to, dámy a pánové, vypadá nezdravé jídlo. Toto by se nemělo nikdy jíst ve velkém množství. Nejlépe vůbec. Po 8 hodinách práce a namiesto toho, aby som si vyšiel výťahom, tak si to vyšlapem pekne po schodoch, pretože prečo, lebo je lepšie pre moje zdravie? Prečo by som to nespravil, keď mám zdravé nohy a môžem sa ešte trocha zlepšiť a potrénovať. Zdravý životní styl súvisí se stánkem. Okay? S mobilním zařízením v dnešní době. Důležité je, teda nastavit na budík před spánkem, dát si ho to zvědavější, když potřebujete, a nechat to daleko od postele. Spáme prostě pozdě a čas zaspát. A 8 krásných hodin bych měl stačit. Tak, dobrou noc.